Čau, já jsem Bubi a vítám tě u nového videa. V tomhletom díle si představíme dvě Ojavo značky Topio, které jsou v obě ve slušné edici a konkrétně se jedná o Creator a Colossus. Na konci videa si dáme ještě soutěž o jedno z mý sbírky, takže vydržte až do konce. Jdeme na to! Začneme jojem Creator. Creator je hodně unikátní v tom, že to je kovový jojo a zároveň responsivní. To, že je vyrobeno z hliníku, z něj dělá jedno z nejlepších jojí pro začátečníky. Oproti jojím, jako je One nebo Arrow, bude o mnoho stabilnější a zároveň se bude díl točit. Jeho další výhodou je jeho vzhled, jak můžete vidět. Má nádhernou acid wash anodizaci v krásných barvách a jojo zdobí ještě decentní slušný logo uprostřed. Další obrovskou výhodou tohohle jojo je to, že z tohohle responsivního Creatora jde udělat i neresponsivní verze. To uděláte tak, že akorát rozděláte jojo, dokoupíte si 12 mm osičku a jakýkoliv ložisko velikosti C. Nejvíc doporučujeme Center Track. Ty vložíte do jojo, zašroubujete a máte neresponsivního Creatora. Tohle jojo můžeme doporučit jak naprostýmu začátečníkovi, který hledá svoje první jojo, tak i nějakému zkušenému jojerovi, který hledá nějaký responsivní jojo, protože tohle je opravdu jedno z nejlepších responsivních jojí na trhu. Momentálně ho seženete na shopu za 640 Kč. Tak to bylo jojo Creator a teď se jdeme kouknout na jojo Colossus. Takže dalším jojem je Colossus, což je neresponzivní monometalový jojo. Jedná se už o šestou verzi tohohle jojo, takže je vychytaný do naprostého detailu. Co se nám na tomhle jojo líbí, je jeho tvar. Je totiž tvořen opravdu hodně hranama a to z něj dělá velmi unikátní jojo. Další super věc na tomhle jojo je jeho barva, kterou jsme speciálně vybrali jenom pro tohohle slušného Colossuse a takovouhle barevnou kombinaci budete těžko hledat na ostatních jojích. Vzhledem k tomu, že je beat blastovaný na vnější straně, tak bude excelovat v finger grindech, palm grindech a tak dále, ale tím, že je lesklý zevnitř, tak nebude vhodný například na fingerspiny. Stejně jako Creator má Colossus vylaserovaný slušný logo tady na té vnitřní straně. Colossus můžeme doporučit jak lidem, který přichází z responsivního na neresponsivní jojo, anebo i klidně pokročilým jojerům, který hledá nějaký unikátní kousek, který tady ten Colossus ve slušný edici rozhodně je. Tohle je momentálně na shopu, pořídíte za 799 Kč. Obě jojo byly vyrobeny v limitované edici a jenom v malém počtu, to znamená, že pokud vás zajímají nebo chcete si je koupit, rozhodně s tím neváhejte. A jestli vás něco ohledně jich zajímá, napište nám tady třeba do komentářů anebo na Instagram a my vám moc rádi odpovíme. OK, a jak jsem říkal, ještě si dáme nakonec soutěž. Pro zapojení do soutěže stačí napsat do komentářů, jaký další jojo byste chtěli vidět ve slušné edici. A my potom jeden náhodný komentář vybereme a tomu štěstlivci pošleme jedno jojo z mý sbírky. To je z tohohle dílu už úplně všechno, takže díky za pozornost a vidíme se zas někdy příště. Zarec!